Ty vole, mám se bát? Hlavně tak normálně jako pustě, jo. Ale my mají skoro všechny kovaný na všechny 4. Uvidíme, no. Ona říkala včera paní, jak nás vezla, že když sem přijde bosý kůň, tak jim doporučují minimálně na třepky na kova. Protože tady vlastně běhají po kamenech, nebo jako choděj. Říkám, že my ty zovky Se nepředčou. A jdou docela v pohodě? ten No jak chtějí, asi no. co by se... Jdou úplně v klidu. Já už nejdu, vole, Jantar, hele. Šup, šup, Kameny, nekameny. Teď chtěl zapozovat. Tadyhle ten je na boso vzadu. To mám poslední. No, jak jsem měla na tom Valachovi, tak byl taky na bosu ten Sandy. Ten byl takovej plnokrevnej asi. Jak se zasekli, ne? Bez... Tenhle je hezký. Ten se... Mají to bříško. Takovýhleho podobného má kámoška na tom Barechově. Mně se líbí ten tmavej. Ježíš, abych nechtěla poníkat. Tohle je dobrý. Byl něco taky s Faděsem, ne? Který se nepředřel, on stojí.